kamarádi. Vracíme se s Maruškou, tak říkajíc, na místo činu, tedy do Sázavy, kde jsme minule ukončili tu naší pouť Blaník hříb a kde dneska chceme navázat a ujít si jednu etapu, jenom jednu, aby jsme šetřili nohy. Půjdeme asi zhruba 24 km ze Sázavy do Kouřimi a v Kouřimi jsme si zase zajistili nějaké ubytování, takže jdeme dneska jenom s lehkýma batůškama, kde máme vodu a svačinu a pár nějakých maličkostí, takže by se nám mělo jít docela pěkně. Takže se těšíme. Věž sázavského kláštera. A tady na řece se minule, když jsme tady byli s Maruškou, podařilo Marušce nafilmovat krásný záběr na to, jak volavka ulovila rybu. Tak já vám to teď pustím. Tady brzo ráno, takže vrata kláštera jsou ještě zavřený, to mě mrzí, jinak bych vám udělal nějaký záběry z tohohle zajímavého místa. Tak aspoň takhle přes branku, co je vidět, a moc toho vidět bohužel není. Když jsme tady byli s Maruškou minule, tak jsme absolvovali prohlídku toho sázavského kláštera. Ono je to tady nějak podivně dělený na okruhy prohlídkový, který má ve správě český stát, a na okruh, který má na starosti zdejší farnost. A my jsme byli na tom okruhu, který právě má na starost zdejší farnost. A musím říct, že ten výklad byl úplně superovej. Bylo to všechno zaměřené na svatého Prokopa, což je jeden ze slavných národních světců a je to jeden z těch, který jsou mi docela sympatický. Na rozdíl třeba od svatého Vojtěcha. Protože když mám porovnat svatého Vojtěcha a svatého Prokopa, tak podle toho mála, co o nich vím, tak svatý Vojtěch na mě působí jako fanatický misionář, který se neustále snažil měnit lidi kolem sebe a někdy jim tím lezl na nervy, zatímco svatý Prokop, který založil ten klášter, který máme za mými zády, tak mi připadá jako člověk houževnatej, rovnej, člověk, který se snažil měnit spíš sám sebe, než lidi ve svém okolí,
A to, že právě mu přibývali nějaký následovníci, kteří za ním šli, tak bylo způsobený ne tím, že je k tomu nutil, ale tím, že jim šel osobním příkladem. Jednu věc bych strašně rád viděl a neviděl jsem, a to je jeskyně svatého Prokopa, ve který poustevničil ještě před založením kláštera a po založení ji pořád navštěvoval, chodil tam rozjímat a meditovat. A ta jeskyně byla na celá staletí ztracená a zapomenutá, zasypaná. A někdy v 50. letech minulého století při nějakém náhodném výkopu byla znovu objevená. Ale sestup do ní vede příkře nějaký 4 metry do země, prostě po takový nějaký příkrý cestě mezi skalama. Takže prozatím nebyla nějak jako oficiálně zpřístupněna a dostanete se do ní, pokud jsem to dobře pochopil, jenom jedenkrát do roka, když je den zahrad, tak tam nějaký návštěvníky dovnitř pouštěj. Jeskyně není veliká, je malinká a za času svatého Prokopa byla ještě menší, ale po jeho smrti ty mniši jeho, kteří ho následovali, tak vlastně tu jeskyni zvětšili tím, že ji přitesali do tvaru rovnoramenýho kříže. Ale podle fotografií na internetu působí opravdu tak jako tajemně, zvláštně ta jeskyně a moc rád bych sem se do ní někdy podíval. Tím bych asi skončil s povídáním, vrátím se tamhle za Maruškou, která na mě čeká, vezmeme batohy na ramena a pošlapeme po té naší poutní cestě Blaník hříb. Tak právě jsme vkročili do Čertovy brázdy, což je taková zajímavost, protože podle legendy o svatém Prokopovi svatý Prokop jednou lapil čerta, uvázal ho na řetěz a ten čert mu potom musel sloužit. A jedna z věcí, kterou pro Prokopa musel udělat, tak bylo, že ho Prokop zapřáhl do pluhu a čert musel vyorat obrovskou brázdu, která se táhla od Sázavského kláštera až po Chotouň, kde se svatý Prokop narodil, což je asi 21 km odsaď, takže obrovskou brázdu zanechal v krajině a ten příkop, ta brázda, ta tady opravdu jako kdysi byla. Říkám kdysi, protože dneska už z celé Čertovy brázdy zbylo jen několik málo úseků, kde je ještě patrná v terénu. Bylo to v důsledku scelování polí v 50. letech, výstavbou různých silnic, taky na mnoha místech byla ta brázda zavážena nějakým odpadem. Tady kousek dál třeba je ještě prý pěkně dochovaná brázda v lese, ale dodnes je vlastně zavážena odpadem z místních skláren. Takže ten příkop, který se táhl těch 20 km krajinou, pomalu mizí. A je to velká škoda, protože vlastně do dneška historici a archeologové se dohadují o tom, co by to mohlo být. A jsou dvě takové nejpravděpodobnější teorie. Jedna z nich je, že se jedná o takovou jakousi pravěkou cestu, takovou jakoby dálnici, po který tady ze Sázavy, protože nad Sázavou je kopec, kde se těžil už právě v pravěku bílej krystalický vápenec, z kterého se vyráběly takové náramky, které byly v té době hodně ceněné a jsou vlastně rozšířené na mnoha místech Evropy. Takže kvádry toho krystalického vápence, že prostě byly přesouvány právě tou čertovou brázdou, že to byla jakási silnice. Ale novější a podle mě pravděpodobnější teorie mluví o tom, že čertova brázda nebyla nějaká pravěká komunikace, ale že to byla vlastně hraniční čára, že to byl
opevněný úsek prostě s příkopem a valem, pro což svědčí dvě skutečnosti. Jednak, jak jsem říkal, že tady v lese je kus té brázdy pěkně zachovalej, tak opravdu ten kus obsahuje i ten val, nejenom ten příkop. A jednak ta brázda byla do té krajiny zahloubena místama třeba až 9 metrů jako do hlubiny. A to i v místech, kde pokud by se jednalo o cestu, by vůbec zahloubená být nemusela. Ale pokud by se jednalo o příkop s obraným valem, tak to smysl dává. A proč by tady zrovna v těchto těch místech stál 20 km dlouhý obraný val? Inu historici se domnívají, že tady právě probíhala hranice mezi kmenem Čechů a Zličanů, který proti sobě pořád bojovali, byli si konkurenty. Zličani měli velikánský právě hradiště, velký centrum v té Kouřimi, kam my máme dneska dojít. A takže vlastně ta čertova brázda oddělovala ten kraj, kterýmu vládli ty Přemyslovci, ti Čechové, od kraje Zličanů. Takže tak, a já teď musím strčit kameru do obalu a vypnout ji a věnovat se tomu kopci, který je přede mnou. Maruška mi úplně utekla. Takže zatím. Tady se říkalo asi u svatého obrázku a tyhle ty byzantské ikony byly dřív zavěšený asi na tomhletom stromě, ale jak je vidět, tak to spadlo. Jinak já jsem si uvědomil, že jsem před chvílí vám řekl jednu blbost. Chotouň, kde se narodil svatý Prokop, v podstatě není 21 km, ale 32 km. Což mi moc nekoresponduje teda s tou dílkou, která je uváděna té čertové brázdy, těch 21 kiláků. Takže nevím přesně, jak je to myšleno, protože říká se, že brázda vedla ze Sázavy až do Chotouně a to je 32, ale v literatuře na internetu najdete, že čertova brázda měřila 21 km. I když teď se zase říká, že byla zřejmě i delší, že se zase jako našly nějaký náznaky v krajině i tam, kde se o tom dřív nevědělo. Takže tak, no. Tak došli jsme na místo, který se jmenuje Svatá Trojice. A Maruška je taková bystro očka, že z cesty zahlídla několik pahorků, které připomínají pohřební mohyly. A já jsem se na ně šel teda podívat na ty pahorky blíž. V mapě nic není, že by tady nějaký mohyly měly být. Ale skoro bych řekl, že by opravdu to mohyly mohly být. A to ze dvou důvodů. Jednak jako mohyly vypadají. Jsou takhle pěkně v těch řadách, jak jsme u Slovanů zvyklí. Západovýchodní směr. A jednak jsou v nich výkopy. Takže tady někdo prostě, vidíte, kráter. Tady někdo hledal nějaký pravěký památky nebo poklady. Jo, a tady jsem na jedné mohyle a před sebou mám další 1, 2, 3 ve stejné řadě. A pode mnou jsou taky asi 3 nebo 4 ve stejné řadě. Takže podle mýho mohyly, no. Ještě jsem si říkal, to je další. Ještě jsem si říkal, že by to, protože někdy takovýhle kopečky jsou tam, kde prostě se něco kopalo a jenom se vyvezla hlína prostě na cestu, že jo. Takže někdy je to matoucí. A tady, když se to jmenuje u Svatý Trojice, tak mohla třeba stát nějaká kaplička, jsem si říkal.
Takže by to mohly být pozůstatky po kapličce, ale na to to nevypadá, protože jsou opravdu v pravidelném odstupu od sebe. A jak říkám, jsou v nich výkopy, tak jak to na těch mohylových pohřebištích dneska bývá běžný, že tam přijdete, jo, tady je další krásná přede mnou, že tam přijdete a je to rozkopaný od těch hledačů. No a tady je jedna už zarovnaná skoro s terénem, ale pořád patrná. A tady ještě jedna pěkná porostlá mechem. Takže super. Našli jsme mohyly, přestože jsme neměli tušení, že by tady měli nějaký bejt. A tamhle vidím třetí řadu ještě. Jeden, dva. Takže tři řady mohyl. A tady ještě jedna. Poslední. Takže jestli to dobře počítám, takových 10 mohyl tu je. Maruška je skvělá, já bych si toho sám nevšiml asi. Super. Křížek s obrázkem svatého Prokopa, a jak vidíte, má tam i toho spoutaného čerta. Prostě jsme v kraji svatého Prokopa, tak všude tady jsou na něj památky. Otepluje se. Tak kouřím už jenom 11 kilometrů. Bez těch těžkých baťohů nám to jde nějak líp. Tak procházíme kolem zámečku v Diblíkově a do kouře my už to máme jenom 2,5 km. Tak už jsme v Kouřimi. Před chvilkou jsme se ubytovali v apartmánu Bohéma, je to fakt super. Protože teď stojím zrovna na takový parádní verandičce, z který je úplně luxusní výhled. Ukážu vám na co. Ten pahorek, který je za těma střechama, tak to je vlastně slovanský hradiště Stará Kouřim, nebo jeho část, protože to hradiště je velikánský, má 44 hektarů. A tímhle tím směrem, jestli to vidíte, tak je pověstný Lechův kámen. A na to hradiště, k Lechovu kameni, k Libušině jezírku a tak dál se chceme podívat zítra ráno. No a
když pojedu po verandě dál, tak máme výhled na starý kouřimský kostel, což je taky super. Jsme v celém apartmánu úplně sami. V žádném patře není někdo ubytovaný, tak to tady máme úplně pro sebe. Což je paráda. Náš apartmán se jmenuje Eliška. Podle Elišky Balcarové, protože v těch prostorech byl natáčený film Tátova Volha. Což nám pan majitel řekl. Film jsem viděl, ale určitě se na něj podíváme znova, když budeme bydlet v tom samém prostoru, co Eliška. Takže tady máme takovýhle obývák s dostatečným pohodlím, kuchyňskou linku, rychlovarku. Všechno, co si můžeme přát. Stůl, u kterého se dá najíst. A tady se projde do ložnice. Tady budeme spát dneska. A za těmahle dveřma je ještě koupelna. Tam je teď Maruška, tak tam nepolezu. Jak to říct k té dnešní etapě, k etapě, která byla dlouhá, píšou 23,5 km. My jsme samozřejmě nachodili ještě něco okolo, takže 24-25, dejme tomu. Ale šli jsme na lehko, jak jsem říkal na začátku, a bylo to prostě nebe a dudy. Zvládli jsme to v poměrně rekordním čase na naše poměry, protože organizátoři pouti píšou, že tato etapa má, že by jí měl člověk ujít asi za 7 hodin. My jsme jí ušli asi za 6,5 hodiny. Je pravda, že ke konci už jsme unavený byli, ale prostě opravdu s tím lehkým báglem to je úplně o něčem jiným. Vzpomínali jsme na Camino, na pouť do Santiago, na který jsme byli, na to, jak nás tam všichni, prostě ty poutníci s těma lehkýma batohama předbíhali, a jak my jsme zůstávali pozadu, a dneska jako chápu, proč to tak bylo, protože kdyby jsme nesli ty naše těžké batohy, které nosíme normálně, když to máme věci na přenocování, že jo, tak si myslím, že bychom do Kouřimi dorazili třeba o hodinu a půl, o 2 hodiny později než takhle. Jinak ta etapa byla hezká. Určitě se mi víc líbila ta první půlka, dokud jsme ještě chodili těma sázavskýma kopcema. Bylo to sice náročnější, že jo, nahoru dolů po kopcích, po lesích, ale ta krajina byla taková jako zajímavější. Když jsme potom přešli do takových těch rovin, které už jsou tady kolem Kouřimi, tak ubylo lesů, přibylo polí, žhavilo do nás slunce, šlo se nám hůř, vlastně i když jsme šli po rovině nebo z kopce. No a ten ráz té krajiny se fakt hodně změnil, tak jak říkám, ten kopcovitej se mi líbil víc. Teď, kdyby jsme pokračovali v té pouti a šli dál, tak vlastně bude ta krajina čím dál rovnější, dostali bychom se do takový té úrodný pánve středočeský, a pak někde v dáli by na nás vykoukl třeba ten hříb z té roviny. Zítra už se těším, až si projdeme to hradiště na té staré Kouřimi, a tam vám toho povím víc. Až se trošku
zmátoříme, vysprchujeme, převlečeme, tak půjdeme určitě ještě na procházku do města, tak možná udělám nějaký záběry tady s kouřimi. Zatím se loučím. Jo, ještě. To bych chtěl říct k té dnešní etapě, když už o tom mluvím, že já jsem minule, když jsem mluvil o té pouti, tak jsem ji hodně chválil, chválím ji pořád, ale co se týče turistického značení, tak abych pořád všechno nechválil, tak tady bych řekl, že značkaři tady byli s těma značkama velmi úsporní. Na mnoha místech jako dlouho značku nevidíte a nemít v mobilu aplikaci mapy.cz, tak si myslím, že bychom tak dvakrát, třikrát od těch Louňovic až sem určitě zabloudili. Navíc na těch rozcestnících ty údaje o kilometrech, to je úplně jako galimatyáš. Jo. To prostě se dostanete k ceduli, která vám říká, že váš cíl je 11 kilometrů před váma, vy ujdete kilometr a místo, aby vám ten kilometr jako ubil, tak on tam jako naskočí a na další ceduli je třeba, že musíte jít 12 kilometrů. Jo. Což hodně deptalo moji ženu, která tak vždycky psychicky se naladí na to, kolik má ještě ujít a když pak dojde k dalšímu rozcestníku a zjistí, že je to víc než předtím, tak to jí opravdu jako brnká na nerva. Nicméně s aplikací mapy.cz v pohodě. Doporučuji všem. Dá se použít třeba i na tom kamínu, na té cestě do Santiaga. Všichni Češi ji používají a říkají, že prostě si ji nemůžou vynachválit, že je lepší než Google mapy a jakýkoliv jiný prostě aplikace, který můžete sehnat. Takže abych se nerozkecával, tak zatím.